Dobrý den, zdraví vás Martin Švejda. Dneska se podíváme na téma mikrofony. Mikrofony převádí akustické kmity neboli zvuk na elektrický signál, což využijeme například při ozvučování nebo nahrávání a dalších aplikacích. Nejpoužívanější principy jsou elektrodynamický, známý spíš jako dynamický, dále kondenzátorový princip, piezoelektrický, a Páskový a uhlíkový. S těmi posledními dvěma se zabývat nebudeme. Takže princip dynamického mikrofonu funguje vlastně přesně obráceně než u reproduktorů. Takže zase mám tady magnet, který vytváří, nebo magnet, který vytváří magnetické pole. V tom magnetickém poli je takzvaná kostra, na kterou je navinuta cívka a ta cívka je spojena s membránou. Akustické hmoty rozpohybují membránu a v té cívce vzniká tedy elektrický proud, který je uměrný tomu zvuku, který tu membránu rozpohyboval. Tak, tolik úplně stručně. Tady mám k tomu nějaké další obrázky, takže tady je ten princip schrnutý. Už se k tomu nebudeme dále vracet, jenom tedy, že dynamický mikrofon je velice používan oproti kondenzátorovému, který je taky velice používaný, tak je tam uh, trochu menší citlivost a, je, a trochu menší náchylnost na zpětnou vazbu. Uh, není potřeba žádné napájení, uh, jsou poměrně odolné proti mechanickému poškození tyto mikrofony a používají se hlavně u živého zvučení a zejména pro snímání hlasu uh, většiny bicích nástrojů, aparátů elektrických chytar a dalších, uh, a dalších věcí. Uh, tak kondenzátorový mikrofon může vypadat například e, takto. Tady je e, rozkreslený jeho princip, takže vidíte, že e, jak už je z názvu patrné, tak e, je tam e, vlastně ta membrána toho mikrofonu tvoří, e, tvoří jednu destičku kondenzátoru, která se tedy mění a dále vidíte, že tady v tom obvodu taky je nějaký odpor a pak je tam Nějaký zdroj napětí. Nemusí být Přímo v tom mikrofonu nemusí být zdroj, nějaký, taky tam někdy může být třeba baterka, ale obvykle se spíš používá takzvané fantomové napájení, kde nějaké jiné zařízení, například mixážní pult, posílá to, na, posílá to napájení po kabelu, aby tam nebylo další, zase další a další kabely a baterky a tak podobně. Uh, takže jak to funguje? Uh, vychází to tady z, z fyzikálního principu, že tím, že, uh, tím, že budu měnit uh, vlastně povrch těch, uh, toho kondenzátoru, tak měním kapacitu. A tady vidíte, že uh, zase napětí na tom kondenzátoru je právě závislé na, na té, kapacitě. A proto tedy, uh, proto tedy uh, tím, že měním tu uh, um, tím, že měním tu kapacitu toho kondenzátoru, tak tím i měním napětí v tom obvodu. Všimli jste si, že tam byl i ten odpor, který tady vlastně funguje, aby to bylo jako dělič napětí. jo Takže eh, pohne mi, vlna pohne s membránou, zmiš, změní se kapacita toho, eh, toho kondenzátoru a tím dojde ke změně napětí. Takže se změní napětí i na tom rezistoru. A tyhle ty změny napětí jsou e, uměrné tomu, jaký ten zvuk dopadal na, ten, e, na tu membránu. Takže takovýmhle stylem to funguje. E, pro, e, jako mezi nevýhody patří tady to, že e, tam musím nějak zajistit to napájení. Obvykle se používá takzvané fantomové napájení, kdy napájení přivá, přivádím po stejném kabelu, e, kterým je to připojené do e, mixážního pultu například, nebo do reproduktoru. E, takže takže musím teda mít mixážní pult, který toto napájení podporuje. Tyto mikrofony se vyznačují tím, že, jsou, že mají velmi kvalitní věrný záznam, vyrovnanou frekvenční charakteristiku a další výhody. Vysokou citlivost, to znamená, že malá energie akustická stačí na to, abychom vyvolali dostatečně silný elektrický napětí, ze kterým se dál dobře pracuje. Takže tohleto předurčuje ten mikrofon k použití pro nahrávání zejména a nebo pro snímání z větších vzdálenosti. Například se to používá uh, jako pro snímání, já nevím, řekněme, nějakých dechových nástrojů, jako je saxofon a další, nebo akordeon a další nástroje, kde prostě potřebuji mít uh, ten mikrofon ve větší vzdálenosti od toho nástroje a potřebuji, aby dostatečně, uh, dostatečně na ten signál reagoval. Uh, mezi nevýhody tohoto mikrofonu patří to, že jsou náchylné na zpětnou vazbu, na takovéto nahoukávání a také jsou poměrně snadno mechanicky poškoditelné, takže, takže nejsou tak odolné. Tak poslední typ. Poslední princip, o kterém se budeme bavit, je tzv. piezoelektrický snímáč, který teda se používá zejména pro jako kontaktní, jako kontaktní snímač, tedy že ho přilepím pomocí nějakého vosku například na, na nějaký hudební nástroj, třeba na, na kytaru nebo na housle a e, funguje to vlastně přesně obráceně než piezoelektrický reproduktor, e, takže e, ty akustické vlny stlačují ten materiál piezoelektrický a na jeho kontakte vzniká elektrické napětí, které je tedy uměrné tomu stlačování toho, e, toho krystalu. Tak teď se tady podíváme na několik pojmů, které budeme potřebovat pro další pokračování. Takže citlivost mikrofonu je poměr výstupního napětí mikrofonu a akustického tlaku, který toto napětí vybudil. Tedy, jak, jak hodně to reaguje na, na nějakou hlasitost. Takže čím, čím větší napětí to vybudí, tím je větší citlivost toho mikrofonu. Tak směrová charakteristika je tedy závislost citlivosti mikrofonu uh, na, vlastně na směru, odkud přichází ten snímaný zvuk, abych to řekl nějak jednoduše. No, takže ten mikrofon reaguje vlastně na, uh, na ten, podle toho, z, z kterého směru ten zvuk přichází. Zejména se to projevuje na vysokých frekvencích. Uh, takže vyrábí se mikrofony s různými charakteristikami. Uh, hned se dozvíme, proč proč to tak je, proč se nedělá jenom jedno, jedna charakteristika. Uh, takže velice používané jsou například charakteristiky kardioidní a charakteristiky úzce Používají se i ty ostatní, nicméně tyhle se třeba používají hodně často u dynamických mikrofonů, které jsou určené na živé ozvučení. E, ta charakteristika je takhle upravená z toho důvodu, aby ten mikrofon bral jenom, jenom ze předu. Jo, aby, takže tady to vidíte e, načrtnuté ve, e, ve 3D, takže ten mikrofon bere nejvíc, když jste, když jste blízko u něj a když do něj mluvíte ze zepředu, nebo, to, když, nebo ten, zv, ten zdroj zvuku, když je na něj namířený zepředu, pokud na něj je namířený nějaký zdroj zvuku ze zadu nebo ze strany, tak víceméně ten mikrofon to snímá velice málo a to je prosím vás záměr, je to z toho důvodu, aby ten mikrofon, víte, že se ozvučuje pomocí více mikrofonů, každý zpěvák má svůj mikrofon, každý nástroj má svůj mikrofon, takže aby ten mikrofon bral pouze to, co, pouze to, co je potřeba, aby nebral ty ostatní zvuky, protože potom nám tam vznikají různé přeslechy, vzniká tam snadnější zpětná vazba, takové to nahoukávání a další věci. Charakteristika úsesměrová se používá zejména na takové ty mikrofony na kamerách, od kterých chceme, aby, aby snímali pouze třeba toho člověka, na kterého máme namířenou kameru a aby aby minimálně snímali zvuky z jiných směrů, takže to je taky velice používané pro tyto aplikace, například v tom videu. Takže jenom tak pro ilustraci, myslím, že to stačí pro představu. Tak jak se ten mikrofon připojí? Obvykle se používají konektory Jack nebo konektory XLR, takže ty XLR, zejména u těch profesionálních mikrofonů tak tam, tam téměř výhradně se setkáme s tímhletím konektorem XLR. Ty konektory typu Jack se používají zejména u, u mikrofonů například jako komunikačních počítači a takových levnějších uh, aplikacích. Uh, konektor Jack vypadá takto, určitě to znáte, takže toto je konektor Jack 3,5, tady toto je konektor Jack 6,3 mm. Tak uh, tady potom jo, ještě jsem nezmínil, že uh, v, může ten jack mít několik, několik, kontaktů, takže buď to je to takzvaný monojack, který má, ten vidíte tady, jo, že, má jenom, že, má jenom, jeden, jeden vlastně kontakt se signálem a druhý se, se zemí. Jo, a potom jsou samozřejmě i z vícero kontakty. Označuje se to jako typ, to je T, nebo ring, kroužek, anebo sleeve. Takže můžou tam být i čtyři, to se používá například u takových těch které se používají pro připojení zároveň sluchátek a zároveň mikrofonu, takže tam je ještě víc kontaktů a dá se to poznat podle označení trS. -TR takže pokud by tam byl jenom jenom ten dvoj, dvojpolový, tak je to jack TS, pokud je tam třípolový, tak je to trs, pokud by tam byl ten čtyř, tak je to jack TRRS. Takýmhle stylem to funguje. Tak, takhle vypadá ten konektor XLR tam teda máme samce a samice, ten samec se většinou používá tam, odkud ten signál jde, na, na, zdroji toho signálu a samice na druhém konci. Takže tam je výhoda, že můžu ty kabely spolu spojovat, jo, což u těch jacků nejde. Dále je tam vyřešen teda to, že ten kontakt ten zemnící je trochu povysunutý dopředu a tak nedochází k lupancům, když rozpojím kabel, když mám ještě uh, zesíleno na, uh, na reproduktorech, takže to je určitě výhoda. Tak tohle to vypadá prakticky, takhle obvykle je teda mikrofon, který, ze kterého přímo kouká ten samec uh, konektoru XLR a tady u těch uh, obyčejnějších mikrofonů vidíte, že třeba z něj rovnou vede kabel zakončený jackem s nebo TLS tím malým 3,5 mm. Tak a teď se zmíním o jedné důležité věci. Všimli jste si, že, ten, že to, ten konektor má tři kontakty, nemá jenom dva. Je to z toho důvodu, že se tam používá symetrické vedení signálu. To se používá tam, kde můžou vznikat nějaké problémy s rušením a protože ten signál z toho mikrofonu, obzvlášť toho dynamického, je, je, poměrně slabý, tak tam je, potom, tam je potom velká náchylnost na nějaké parazitní rušivé signály, které vznikají například kvůli bezdrátovým komunikačním zařízením a podobně. Takže my se teď podíváme, jak toto symetrické vedení signálu pomáhá odstranit to rušení. Takže, aby to mohlo fungovat, tak ta propojovaná zařízení musí mít symetrický výstup, respektive ten zdroj toho signálu a to zařízení, kam to budu zapojovat, například mixážní pult, musí uh, zase mít symetrický vstup, aby to správně fungovalo. Uh, musím tedy použít konektor, který má, uh, který má tři, tři, kontakty a samozřejmě kabel, který má tři žíly, alespoň. Uh, tak. Uh, takže uh, ten zdroj toho signálu, se bude bavit o tom mikrofonu, uh, tak z něj vedou teda uh, tři kontakty, jeden, jednomu se říká hot, druhému se říká cold a třetímu se říká zemění, shield nebo ground. A funguje to teda tak, že ten signál hot a cold jsou oproti sobě fázově převrácené. Takže vypadá, může to vypadat třeba takhle, kdyby jsme snímali, takhle by to vypadalo, kdyby jsme snímali nějaký tón vytvořen třeba flétnou, tak vám to vytvoří takovouhle jednoduchou sinusovku. A vidíte, že ten signál hot je teda v jedné fázi a signál cold je k němu převrácen. Takže takhle ta dvojice signálů vzniká už v tom mikrofonu nebo v případě v nějakém jiném zařízení. E, tak potom samozřejmě je to potřeba propojit k tomu zařízení a obzvlášť pokud budeme třeba zvučit nějaká, nějaké větší prostory a ty kabely jsou poměrně dlouhé, tak tam potom se na ty, na ty kabely, zejména čím jsou delší, tak se na ně nachytává více elektromagnetického rušení. E, vlastně elektromagnetickou indukcí. Takže třeba určitě znáte ten zvuk, když přiblížíte, přiblížíte, k reproduktoru mobil, na který vám někdo volá, tak tam slyšíte nějaké rušivé signály. A těle těch rušivých signálů je samozřejmě mnoho a ty jsou pro nás samozřejmě nežádoucí pro to, abychom dosáhli kvalitního ozvučení, kvalitního nahrávání. Takže tady mám takový příklad, jak třeba může vypadat ten rušivý signál. Jo, takže je to teda signál, který má uh, řádově menší uh, amplitudu než ty ostatní signály, nicméně, i tak je pro nás nežádoucí a, a projevuje se jak, jako nějakým šumem nebo nějakým brumem. Uh, takhle vypadají uh, ty signály potom, když se na ně na tom kabelu uh, naindukuje to rušení, takže z té původní hladké sinusovky nám vznikly takovýhle, uh, takovýhle zarušený sinusovky, což samozřejmě nechceme. Tak a funguje to teda tak, že to zařízení, které má symetrický vstup, například mixážní pult, který teda dostane na svých vstupech napětí hot a cold, na kterých je teda ten rušivý signál naindukovaný, tak funguje to tak, že nejprve je tam pomocí nějakého obvodu ten signál cold fázově převrácen. Vlastně jako kdyby se to vynásobilo minus jedničkou z matematického hlediska. Takže tady vidíte Tady vidíte ten signál, který byl, který byl původně zarušen, ten modrý, a ten šedivý je teda potom převrácen. jo, takže, takže otočil se mu jenom fázi, vynásobil se mu minus jedničkou. Tak, teď jsou ty signály spolu sečteny a dojde vlastně k tomu, že díky tomu, že to, to rušení bylo na obou těch signálech, na tom hot i cold a na tom cold se vlastně obrátilo, tak díky tomu, když se ty, ty signály sečtou, tak to rušení se odstraní. Jo? Takže podíváme se na to, jak to vypadá. Takhle vypadají ty signály potom spolu předtím, než se sečtou a už vidíte tady, že, že tady, když, se to, když, se to, od sebe odečte, takže dostanu, že dostanu potom ten signál původní, bez toho rušení a další výhodou je, že dostanu ten signál dvakrát větší. Jo, vidíte, že tady je ta amplituda dvakrát větší, protože jsem vlastně sečetl dva e, podobné signály. Takže e, to je obrovská výhoda toho, jak odstranit e, rušení pomocí symetrického vedení. Tak tady je ještě nějaké shrnutí, to si když tak potom proštěte, prezentaci máte k dispozici. E, tak a poslední věc, kterou tady mám, je, e, se týká nahrávání, tak to jenom zmíním velice okrajově. E, takže Uh, víte, že v, v když si pouštíte nějakou muziku, tak uh, buď to máte sluchátka, nebo máte uh, dvojice reprodu reproduktorů, stejně jako jsou uh, levé a pravé ucho. Uh, je teda potřeba si trochu uvědomit, že, uh, v, jak funguje stereofonie, což je teda vlastně to, že uh, náš mozek vyhodnocuje, odkud ten zvuk přechází, když má v levém a v pravém uchu něco jiného. A my se to vlastně snažíme nějakým způsobem uh, zachytit i v té nahrávce, aby jsme měli ten... Uh, ten věm takový, jaký, jaký, by měl být. Jako například, když budeme koukat na video, kde, kde, vidím na jedné straně, budu koukat na koncert třeba vážné hudby a na jedné straně vidím, vidím houslisty a na druhé vidím nějaké, nějaké jiné nástroje hudební, tak aby byly umístěné, aby jsme je slyšeli jako z, té, z toho místa, odkud mají být slyšet, tak tak pokud budeme teda nahrávat nějaký koncert nebo něco, tak jsou různé způsoby, musím teda nahrávat dvojicí mikrofonů. Nejjednodušší je teda prostě dát vedle sebe ty mikrofony do nějaké vzdálenosti, nicméně tady nedosahujeme tak dobrých výsledků. Častěji se používá tato konstelace XY neboli křížem. To se používá i u různých rekordérů. Kdybyste si koupili nějaké, nějaký rekordér externí nějaký zařízení, tak tam se často tato konstelace používá. A potom vlastně mám teda stereo záznam pro levé a pro pravé ucho. Tady to vidíte v praxi, jak se to používá třeba. Takže tolik k tématu mikrofony. Já vám děkuju za pozornost a loučím se.